Ahoj, vážení přátelé, máme tady 10. epizodu z Kingdom Reborn, hra už nám finišuje, dneska bych se chtěl dostat do průmyslového věku. Samozřejmě, pokud mi to hra opět dovolí. My se nacházíme v naší kolonii 34, kterou jsem minule založil a rozjel celkem úspěšně. Už tady máme obchodníka, už jsou celkem soběstační, mají tady hele výrobu kamenných nástrojů, akorát mají všude teď úložiště plný, protože jsem to tady zanedbal a dal jsem ten rybolov na strašně velkou, moc velkou a není odbyt. Ale zároveň bych mohl prodat třeba maso nebo si ho poslal. Takže pán dneska průmyslový věk a možná i to ukončíme. Těžko říct, ještě záleží po tom, jaké ohlasy budou. Mám i výrobu čokolády, už mám. Všechno prostě do průmyslového věku. Průmyslový věk bych vám potom nechal jako takové zpestření. Ale minimálně bych se tam dneska chtěl určitě probojovat a procpat. To je úkol a když budou pěkné ohlasy, jakože celkově byly u té série úplně super. Stále i pozdní díly mají pěkné zhlédnutí. Takže za mě naprostá pohodica. Dneska postavíme zase teda nějaký nový věci, nebo respektive ten zbytek, než se a zkusíme se narvat do toho průmyslu věku, ono to bude docela těžký, tam potřebujeme přeci jenom těch budov 80. Jinak jsem zkoušel tou fregatou zaútočit na toho a asi v této sérii to bude bez nějakých vítězných té kompany zabiju. Tam je furt ten postih 70%, on si tam vždycky postaví tu zeď a tam je to prostě bez šance. Já vždycky, když třeba ukončím natáčení, tak si to jen tak uložím a zkusím tam vždycky zaútočit. A i těch 5 fregat kulometní hnízdo, vůbec to nemá smysl, prostě není šance to dobít přes tu zeď. Je tam velký postih za tu vzdálenost, jestli se ten dá nějak zrušit. No a vzhledem tomu, že s druhým borcem máme diplomaci, no tak tady asi není co řešit, že jo? Takže tady asi to musíme uhrát na nějaké vítězné body případně, které evidentně asi bychom uhráli, protože mám 354 obyvatel, no, jednoznačně nejvíc, skoro o stovku. 238 a ten se propad, hele. Hashtag ho předehnal, 272. Tak, ale první, co musím udělat, je zvětšit štěstí tady obyvatel. Můžete vidět, luxus, zábava, to jsou věci, kde nás tlačí bota. Zábavu vyřešíme, ale taky problém s těma kartičkama, že těch kartiček jsem to posledně utratil docela dost. A ono nemůžu si zase vydat. Je fakt, že já jsem si teď dal tam v té základně učňů, koukneme na to, vyrábět, takže ty univerzální karty můžeš vyrábět, což mi přijde jako hodně pěkné a dobré. Sakra, zase. A prasečí farmu, na to jídlo musím tam nahoře. A dneska bych se chtěl věnovat i tomu zase tam nahoře. Tady to jenom udržet v rámci nějakých bodrých vztahů. Kvalita služeb 95, to je nice. Tak já to i hned postavím, aby to štěstí tam přece jenom trošku bylo hned. Zásoba jídla nízká, to se vám týká tady borců určitě. Tak tady ještě pak ten obchod, ale štěstí by se nám tady mělo začít trošku ukážet, je to schválně nahoru 30%, když to začnou navštěvovat místní, tak to ten kolory trošku zlepší se, atraktivita města je luxusní, bydlení je v pohodě, jídlo je taky v pohodě. Nikdo nejde do odpory? A první návštěvníci, hele možná, ukáž. Zábava 39. už to stoupá, už chodí pít a už jsou veselí. Je alkohol, je veselo. Nemám sloty a nemám bydlení, no tady je to prostě problém, ale já se musím trošku věnovat dneska taky naší hlavní kolonii, ty tulipány, ale jak jsem tady vystavil, jak už nám tady fajčí. To je petelice, dneska ta čokoláda, že já to budu třeba zase kakao. Kakao je surovina, kterou bez tak nemám ještě. Tak, zvolil jsem obchodní, tady se ještě na obchodní trasy, tady. Tady jsem chtěl právě, že bych koupil kofí, ne, ale kokoa, A já nemám místo, no jasně, logicky. No, ale, tady máme problém s jídlem, ještě jedna farma, to je věc, kterou tady určitě neskazím, to vím bezpečně. Protože oni na to jídlo, byť ho furt mají, ale je to tak jako půl na půl. Takže vezmu univerzální kartu, dáme prasečí, nebo tu, asi prasečí z té vlny, zatím nic tak efektivního nevyrábím. A prostě dáme prasečí farmu, kterou zase než najdu. Tady, prasečí farma. Hra tu se nám taky staví, no co vám budu povídat, jde to jak po másle, ty brďo. Tady zase nechci ale to, no, narušit. Tady už se mi to nevyjde. Tady těžně. No, tak bych to mohl dát asi i takhle, jo, proč ne, hele, tady stejně vede cesta. Tak to takhle aspoň zakončíme pěkně.
Tím pádem, tak tohle bychom taky mohli postavit hned, koupit tam i ty zvířata. Chci trošku zlepšit to jídlo tady, jo. Tragédia. Koupíme tam zvířata, ať se nám tam hezky naplní. Ať už je můžou rovnou porcovat místní. To by nám mělo taky zlepšit trošku ten prodej toho jídla. A další to hrad už se nám taky staví celkem slušně a luxusně. Výrobce čokolády a muzeum. Co dělá muzeum? Slot artefaktových karet pro získání bonusů. No tak stáme si tady někam slot artefaktových karet pro získání bonusů. Tady by se mi to líbilo, ale zase je to moc vysoký, sakra. Nevím, kam mám dát to muzeum. Tady hrát pevnost. No, zase nebude vyžadovat 100 skla. Zásoba jídla nízká, nekecej. No nic, tak budeme pokračovat tady, no, tak tady ještě rozjedeme nějaký. Něco. Mám už i ten papír, to jsem chtěl tady ukázat ty učně. Ne, to nejsou učni, tady jsou učni. Jo, že zase dělá jednu kartu, což je docela jakoby fajn, mohl bych to i vylepšit, samozřejmě logicky, ale cajk. Tak, počkej, takže to, co mi teď ty tady říkáš a nabízíš. 84, cestovní ruch nám klesá, zábava a luxus. Obchodní přístav úložiště je plné. Že nemá ani smysl kupovat ty lodě nic, no prostě nechám to. Budu jenom prodávat léky, máme, i když nějaký ještě teda dorazím. A nějaký ty jídla budu hnát. Úložiště je plné, obchodní přístav. Jako s tím jídlem nemůžou prostě po... Nemůžu. No dále bych chtěl dneska ještě rozšířit systém toho zavlažování, to mě jako hodně baví. Tady dát kávová zrna, ne, ale, jo, kávová zrna. Ale, tady, počkej, výrobce čokolády by mohl být úplně v pohodě tady. Co myslím já. Protože když mám teď tady ty úrodné půdy, že jo, tak se to vůbec nemusím bát, ne přeci, podívej se. A já bych hlavně ještě v tom pokračoval a tu zavlažovací příkopu. Kromě toho, že bych hnal teda, funguje tam nějaký přemostění? Funguje, to je dokonalý, tě. Kromě toho, že bych hnal teda takhle. No, což mi dává právě zase tu možnost udělat úrodnější půdu. To znamená, tady bych dal farmiců. Tam bych dal. Jo, počkej, já musím ještě, co byl, já jsem tady, to je výroba čokolády, já jsem tady chtěl dát. Ne, to nevadí, udělal jsem to nakonec dobře vlastně, dobře jsem to udělal, tady jsem chtěl ještě koupit, kolik mám, 51 tisíc. Kokoa mám. Takže kokoa bych právě dal někam. Buď už tady hned. Když tady je spíš to město, i tady jsem to chtěl. Tady už mám jednu, tady taky, tady ještě není, a tady už je zase. Tak já potřebuji tady to všechno na kávové zrnka, ne. Ještě to postavím. A tady tu cestičku vrátím, ne. Co jsem to si máčknul, tady tu cestičku vrátím hezky zpátky. Polní cesta, lesník zase bude trpět, no tady to už bych mu nechal, tohle taky. Tady jsem mu to trošku zkrátil. Koupím si pár karet vášní a tady těch věcí do rezervy za 2,5 to pro mě. A i tu motivaci. To prostě zvládnu za 39, i když měl prodat kulometní hnízdo či cokoliv jiného. Tady trošku rozdám ty motivace a štěstí. Přeci jenom co si budeme povídat. Je to lepší, ne tohle. Čup.
Šup. A kam jsme to ještě tady? Pekárna. Vášeň. No, mám už jsem na 85. To jídlo ještě zlepšit trošku. Ale tak to si... Ten já nevím, ten sběrač toho ovoce, ten nic nedělá. Tak počkej, máme tady 7 karet. Co bychom tady ještě v rámci jídla mohli udělat? Ty farmy. Jak jednu jsem postavil, dobrá, no to by mohlo stačit. Co ještě bychom tam mohli... Ty obchodní obchod taky, to výrobce kamenných nástrojů. Co ještě dává jídlo jakože v základu? Pekárnu jsem postavil taky. Sběrač ovoce. No počkej, mám taky bylo špatný možná udělat farmu čistě jenom. Já přece nemusím dělat. Já můžu přece udělat ještě boom. A to může být přece i klidně zelí a brambory. No zelí bych mohl tady takhle dělat a tady mám taky spoustu místa na farmičky. Tady můžu ještě dělat dokonce tulipány. A tak to zelí aspoň, že jo, nebo... Já to takhle tady trošku nechám, ať tu práci tam prostě mají. No, to vinařství jsem tady taky chtěl udělat, to je pravda. A hlavně ještě sklárnu, sklárna je věc, kterou musím udělat zcela bezpečně. To vyrábí sklo z písku a uhlí, takže potřebujeme sklárnu. Jsem přemýšlel, jaký kam jí dá, těžko říci, ale... Nikam semhle prostě asi semhle, tak nějak zhruba plus minus autobus, no. Sklárna a. Písek, písečný důl, kde to je? Pískový důl. Tak. Ten dáme pro změnu zase semhle. Papír zase opět. Všechno jsem vylepšil, co se dalo a nedalo. Jdeme na obchod, uzavřeme. Uzavřeme výrobní inventář zase plý. Ale já musím prodat prostě nějaký věci. Nedá se svítit. Mám toho tolik, že... Můžeme skoupit nějaké provincie, spíš tam dole, a zbytek asi už zase můžeme se věnovat našemu novému městu dole. Tak, tady už budeme mít aspoň to jídlo nějaký. No, přesuneme se podívat do naší neřád kolony. Tady lidi trpí celkem, nebo tady je prostor 40-38 lidí, to je pohodica. Úložný prostor, tady prodávám ty ryby, dal jsem to na 700, hele, tady postavím první luxusní záležitost, chybí nám tu železní tyhličky, dovážet je nebudu. Budeme mít kožený oblečení, co bychom tady ještě do toho města mohli dát? Výroba papíru, tyjo. To by taky vlastně musela být vůbec špatná, ale to je docela tak brzo. Knihovna, tržiště, ještě asi jaký brzo, nezbytečně. To asi ne, počkej, oni jako zábavu, takhle počkej, podíváme se, co nemají, že jo. Cestovní ruch, práci a luxus, tak dáme nějaký dvě luxusní suroviny. Nebo není tady někde zlato, nebo nějaká surovina, super trooper. Vypadá to, že sběrač ovoce, no, lesník by tu taky jako se sklárna, jo. Rybářská chata. No nějaký farmičky vlastně, víte, mě tak napadlo. Pekárnu a mlín, to bych tady mohl postavit, přesně, chleba. A není to sice luxus, ale určitě bych tady mohl dát farmice, já se tady podívám. Tady to bude těžký, ale... A tak jinak, mohl bych tady udělat, peněz mám dost. Mohl bych tady udělat to čerpadlo. Čerpadlo, tady. To bych mohl postavit třeba klidněji sem, když se sem vejde. K čerstvé vodě, a toto není čerstvá voda? Jej. To je nějaká voda. A tady? Wow. Tak, postavím.
7800, jo. To se mi úplně nechce teda. Rozvedu tam ten kanálek. Ukáž takhle. To bylo jako dobrý, ne? Bych to udělal za 6000 až sem. A klidně bych mohl pokračovat. Wow, za 10 000, ale to bylo hodně pěkné. Vyhodí to tady do řeky. Takový zavlažovací systém brutální. Kolem toho potom nějaké ty. Tady máme izolace krb, tak to všechno bychom mohli vylepšit, ať nám tady desku hraj. A asi možná nějaký dům, a zatím je to všechno v pohodě. Se nám to jak buglo, nebo jo, je to pozastavené. Kdo to pozastavuje, mě zajímalo furt. Neřád. Tak, osvícenský věk, tchalcovský stroj. Tam se nějaký cihličky si sem taky navozit, no. Tak ono bych mohl postavit ty klasické sklady. Ty jsou totiž hodně dobrý. Když dám takhle dva. Tak si myslím, že tady budu vyřešený na nějakou dobu. A sem bych si mohl dát místo uhlí, který už nechci, tak železnou cihličku. Protože uhlí dřevěné vyrábím, že jo? Tam tak nějak si troufnu říct, že budeme soběstační. Kůži začínám taky zpracovávat. Takže lidi už tady budou víc fráj, ale ještě přemýšlím, že bych tam dal ještě nějaký to vylepšeníčko. Pevnost, jo. No, pro nás je podstatný tady, je to co dneska neřádovou městu. A tady zainvestovat. Ne, tady se praží káva. Měla by se pražit. Nepraží se, protože nemáme pražírnu kávy. To je výrobce čokolády a počkej, pražírnu kávy. No my nemáme, máme jenom kafe, nemáme pražírnu kávy, jako takový. To uskladňou tady chudákovi. Počkej, máme pražírna kávy, jsme stavili zde. Strom technologií, 4050, no tady je to všechno jasn. Já si teda nějaké věci nechám, já jsem si tady vylepšoval hrad, rančovací technologie, fuf. Tak ještě to vytápění, obchodní vztahy. No stavte, já to takhle popoženu trošku. Zase léky, že jo, dochází a tak dále. Teď už to známe. Tak já si musel náhle nějaký nástroje. Léky. Prodáme kávové zrna, když jsme vypěstovali dřevo, který jsem kupoval pracně. Bum, tak máme další obchod. Opět léky. Nějaký to jídlo třeba teda můžeme, no. Zvěřinu. Železné nástroje. Papír, kůže, svíčky, borůvky. A prodat písek. Prodat s pískem, 420. Tak. Tak. 350 lidí. 358. Příjem 3500. Sakra. A toho svíčkaře bych tady ještě mohl přidělat. Co tady mám všechno za výrobce? Tady mám jenom kože lužníka. Město nábytku určitě chci vylepšit. Kože lužníka, nábytkáře, kovář, což kovář je hodně cool. A kávu. Třeba tady potřebuji víc toho papíru bych potřeboval udělat.
luxusních surovin to vzali na vství dole keramiku, jílovou jámu té u řeky, to jsme říkali, že tu máme. Z tomu bude hlásat, se jsou domy daleko. Což je relativně pravda. I když tady. Pivo taky dochází, čověči. A tvíru piva to pivarské město, to bych vlastně udělal mohl. Pojď, výroba piva. Kde si pivovar. Tady budu mít zase další pšenici, tím bych to měl vytáhnout podle mě. Ale musí stavět borci, no musí stavět. 350, 360, když se podíváme na ty domy. 47, no. Jako všechny jsou full, hele, dokončeno hrát, nevěřím. Ukaž, nádhera. To je fakt pěkný, ale. A co to umí? Skóre divu světa. Toto, 229, číslo výroby 1. Celkové skóre hráče, 1929. Skóre divů, no ale celkové, mě zajímalo, že to celkový skóre tady člověk nevidí, no. Tady mi furt chybí trošku to samý to menu, že nemáš celkový, jako nevidím všechny své suroviny, že jo, který mám. Jako tady takhle to vidím. Ale to je spíš jako produkce, nevidím tu aktuální. No, zdroje budovy populace, třeba ty vítězní body. Nebo něco takového tady vůbec není, jo. Možná tady přehled. Přehled hráčů, počkej, tady. Populace, HDP, hlavní produkce, ryba, obilí, no vidíš, velikost pozemku, vliv, technologie, ale stejně tady nemáš. Dobrá. On se trošku klesá, population. Takže hlavní vývoz je obilí, nevypadá to. Ale dobrá, já jsem v pohodě. Tak, tady jsou všude tulipáni. Jej, tady už mám ten kanálek, ale ono to má asi jenom určitý dosah. Píše to tam, spotřeba vody 100. A jde to asi jenom semhle. Jej, což je škoda teda. No tak můžu tady farmařít, no, což je určitě fajn. Lesníka pak dát dál. Farmí teda dát kolem tohohle z toho, tady bych tomu teda ubourati. To je škoda, že to nejde dál, sakra. Nic, jdu zase zpátky se podívat do downtownu. Jak to vypadá zde, vážení, kolik máte jídla? Jídla jste v pohodě, zásoby, hle, papíru, všeho, tyhle tady se jede. Tam jsem chtěl ještě udělat ten mlín a tu pekárnu, pravda, ale tady musím trošku taky je nechat odfrknout, aby tady udělali spoustu těch polí a hlavně tady přesně need input. Tady už to je co? Kakao, ale kakao nejdřív budeme dělat tady. Kolik jsme vypražili kávy? 48, káva, zrna a kávu jako takovou 26. Luxusní úroveň dvojka surovina, to mě taky zajímá, ale fakt že jo. Kafet, jo. Ať to víno, to vinařství jsem tady taky chtěl udělat a já ho tu bez tak udělám. Ale musím postupně, no. Musím počkat, mám to popohnaný, lidi mi utíkají zase, nebo utíkají. Spokojenost mám, jídlo mám. Nevymíraj, léky mám, nástroje mám, ale prostě holce, teď jsme zase v nějakém tom období z těch roků, kdy jsou nějaký ty propady, který teda musíme chtě nechtě přežít asi. A mezi tím bych mohl třeba skoupit nějaký další provincie, ne? Třeba Totok, za 4. Za 600, aspoň získám příjem, nej, ty provincie v podstatě nic nestojí, hele, tady mám co, můžu brousit diamanty, můžu aspoň ovládat celý svůj, aspoň tady to, tak.
Hned se tu budu cítit lépe, když to bude celý moje. Tady to bych mohl obsadit vlastně, když mám tady, počkej, to je pravda, já to tady budu konkurovat, jak vláze, sleduj. Sleduj. Sleduj, co jsem to? Které jste našli, prohledávání beden. Koupit důl drahokamu? Ty brďo. Neono. Tak, čum, tam hodím ty fregaty, ty to tam rozeberou. Na kousíčky. Tři přistěhovalce přijmu. Máš jim beru. Tohle vymažu z mapice, obsadím, koupím. A můžu pak vlastně odsaď lidi brát sem, to je taky dobré, to je taky dobré. To je taky dobré, tady do 120, oni se nepoučí. Furt tady s tím jídlem budou vexlovat. Tohle vymažu. Ještě to tedy daleko. Ta svojila nízká, ale... Mě neříkej, ty brďo. Co bych ještě tak jako postavit? Na jídlo. Pšenice obilí, z toho chleba mám dost furt. Med, jídlo, no tak to maso ještě, no. Tak já dám prostě ještě farmu. Jsou to prý strašně velký. Stářím, stářím, tyhle lidi nám tady padají. Tak, konkernul jsem ten tradadín. Tak si ho asi i nechám, tradadína. Skoupím tady ještě nějaký ty provincie. Ha. Celý ostrov můj, celý ostrov můj. A 314 lidí, no to mi klesá teda z škaredě. Populativum teď. Ale to jsou období, předtím jsme měli tak, no teď to teda klesá hodně škaredě. Málo dětí se urodilo. Není, nefunguje na to dobře ta škola? Teď mě tak napadlo. Škola, nedělá něco s dětma, něco takového, už to taky nepamatuju všecko. Taková školička. Já se než ji najdu, tak uběhne rok. Ne, banka tam, banku asi myslím mám, ale... Škola, toto vinařství, větrný mlýn, jeho var, kde se ještě, já se fakt slepej, co dělá divadlo, to nedělá nic. Škola. Recept na slitiny toho kováře, přesně, ty kováře bych ještě dal toho druhýho, počkej, kde seš v tom městě, to už to ani nepamatuju, jsem tam někdy z začátku v centru, kovář byl někde tady, zase. Další procenta navíc. Tak, já musím tady zvolnit obchod, léky budou, léku mám vela, koukneme se teda v rychlosti, co dělá civilizace dole, já jsem tam vzal pár migrantů, proč ne? Myslím si, že to dává smysl. Tak, 69, tak já jsem tady přijím nábytek. Šup. Ať to máte trošku ostrý a pestrý. No vidíš, máme tři přistěhovalce. Takže tady máme nějaké 43, 48 lidí, takže asi ještě tři děti takhle přitáhnu. Je to trošku asi, aby jsme tady měli nějaký život, tak se takhle přitáhnu tři děti, jednoho člobrdíčka, no vidíš, mám 333, už to zase stoupá. 332. Tak, tady už se nám postavili ty domy, to je báječné úplně. Jo, a já jsem říkal, tady budu chtít železné nástroje si přiobjednat. Jakože dost. Plus samozřejmě léky. Zbytek prodáme.
Tady udělám to samý. Léky. Železné nástroje. Sakra, to je peněz, tyjo. Zemřel na nemoc, ale prečo? Nemocnici postavit nemůžu. Tyjo, ten strom technologií taky mám nabušený a vůbec nekam to rvát. Všecko už tady, lesnický, ty brďo. A potřebuji tady technologie. 50, 30, kování zlata, no ale... Ani tu farmu houbovou. Počkej, co to muzeum, jak jsem postavil? Zase nemáš hlad, co to... 282... Aha. Počkej, tady jsem vlastně postavil to muzeum. Jaj. To si vykupovat nemůžu. A kde se ženu? Pěkné, pěkné, pěkné. Tak, vy furt nemáte prostě jídlo. Vepřové maso, konečně trošku. Výroba 254, spotřeba 248. Já si myslím, že to zvládnou, že vždycky jenom straší, no. A tak je fakt, že lidi přibudají prostě, no. To je to jídlo, ale tady jsme jaký vyřešen, tak počkej, tady to bychom mohli dostavit. Taky bychom mohli dostavit. Nechal tam tu pšenici. To zelí. Možná celkově to vinařství bychom tady mohli vychytat. A i ty skleněné výrobky bychom taky mohli, jo, jo, ty já dám taky skleněná dílna ze skla uhlí. Říkaj, není to ono? Ne, sklárna dělá sklo. A dílna bude dělat... Tak. Takže to jídlo, nic, no, jídlo nebudu řešit, nechám to takhle. Takže tam to nějak nevymyslím. Nějak, aby to bylo dobře. Pole mám, všecko víceméně mám. Pražírnu kávy, výrobce čokolády, to bude taky letos. Tady mám ty kaka. Jo, musím to vystačit, musí prostě. A tady bych ještě mohl klidně hodit pšenici dolů. Což, když jsme u toho, tak teda. Tak teda udělám. 81%. Bomba. No vidíte, jak se nám tady hezky vylepšili. Neřádová kolonie, ty baráčky. To je pěkné. Tak, to jsme tady, need impulse, jo, mě říkají, zase nemáš ty kože. Blázínek, ale kožu a nábytku máme až. Všichni si přišli na své, no co bychom tady mohli rozjezd dál. Izolace krby, to je všechno jasný, to dáme i semle. A 40 na 48, tady bychom mohli ještě dát nějaký ten mlín na tu pekárnu. Spíš něco luxusního, ty farmy jsem řekl, že bych tady rozjel, viď? Zelí. Brambora. Tak, jsou oni si něco ukuchtí, že zase nějaký jídlo. Ale spíš mě zajímalo další luxusní surovina. Třetí, aby jsme to i tady rozjeli. Lovecká chata, hotel, železný důl. Knihovna by jaké byla špatná. Šup. Se vešla jsem leviče, veče. Ubíca. Stav. Tak, knihovnicu. Farmu na houby bych tady vlastně mohl taky zkusit, já ji vůbec nemám. Tohle zbourat.
A jdem se zase podívat, kolik je nás tady, 44. Štěstí se trošku zlepšilo, zvýšilo. Tady se zmírá na nemoc a stářím. Ale tak jde co. Tak to vypadá zde dole, kolika luxusní surovin, tam luxusních surovin. Všechny baráky vylepšený, teď jsem jenom dostat ty lidi. Krb, izolace. Pivo, keramika, hele, suroviny, ty bylo nic není problém. Baráky už se dělají, už jich mám 50. 55, 80. Domů úrovně 6. Což je masakr. Skoupený celý ostrov. Chce víc si přát kolonii, která ty prosperuje, rozšiřuje se, expanduje. A co víc, už vyrábí první tyberio zelí, brambory, nábytek. Když jsme u toho, tak zase dáme obchod. Trošku to tady prohodíme, vyhodíme. Měl 66 000 na kontě. Trošku mám ten propad těch lidí, ale to si myslím, že je celkem standard. Tady teda úplně nejsou spokojení s tím luxusem, čemuž rozumím, ale... ale propadli se všichni, člověče, co? I Hashtag. Ono to je celkově asi takový nějaký prostě globální období, kdy ty města prostě padají, no. Ale pořád jednoznačně dominujeme, no. Tam bude potom zajímavý ten multiplayer, teď si na streamu musíme též vyzkoušet taky někdy. A nějakou jinačí výzvu, tady jsem si dal přece taky hodně lehkou obtížnost. Ale je to jako pěkné, je to pěkné, když se podíváme na to město, co jsme postavili, katedrály, hele, pevnosti, hrady. Celkem velké pulzující město. Nakonec jsem se rozšířil na jich hodně. Pole všechno, ačkoliv jsem myslel, že půjdu tady do té pouště. Lidí 360, zase skoro zpátky, 90 štěstí a 400 volných bytů a domů k dispozici. 60 domů, ty brdě, na 600 téměř, to je fakt pěkné. A nic, co by mě už tak nějak omezovalo, nebo myslím si, že už mám vyhráno v podstatě. Ahoj, zpracování kaká, tak si dám teda vyročená produkce, pojď mi. Čokoláda teda, ty bylo drahá jak blázínek. Vyžaduje 4, počkej, já nemám mléko. Jemi nemáme krávy. Či? Jaj, počkej. Nemám je co zastavit, ty bylo, my nemáme mléko, krávy mě zastavili. Mléko. No jako je pravda, že mléko nemám, ale... zdrojová základna. Extrahuje zdroj z cizí provincie. Bumbica. No ale... jaj. No kozenky nedávají, že mléčko. A já jsem si... nebo že až v průmyslu. Moment. Už tuším. To by mohlo být tady. Jo. Ranč pro dobytek. Takže já potřebuji z té magickou hobovou farmu. Ha, takže já nevyrobím čokoládu, protože nemám mléko. Ale mohl bych ho kupovat, ne? Jestli se nepl tu. Mléko, koko, papapapája. Mléko, hele, pojď mi. Asi přitáhnu 400. Přitáhnu si nějaké léky, nějaké železné nástroje, mírno, že to dám 10 000. Prostě to chcu, co 10, 11 jsem za to dal, tak ty zase něco prodám. A tak to je dobré, 362 lidí, jak už to tam perou do nás. Tady klid, tady stále 40, tady si prodáme pár kamínků. Hele, ukončíme to. To trvá strašně, já to prostřihávám, zrychluju, vleče se to strašně.
A mohl bych tady u toho ještě strávit a optimalizovat dalších x hodin. A myslím si, že bude lepší už se vrhnout na další videa a nové série. Dotočit a dokončit. Protože tady jediný, co nemáte přehled, je ten průmyslový vlek. Věk. Jinak jsem to pokryl úplně brutálně. A to doufám si říct, že celkem slušně, ale určitě si chci ještě rozjet novou sériu a novou výzvu v mulťáku na streamu. Asi pojedeme, nevím kdy, ještě někdy za měsíc, 14 dní, což já vím, v budoucnu. A zkusíme to ještě raz a trošku zdrsnit podmínky. Protože tady opravdu mi ten, já si to teda možná ještě tak random nechám třeba běžet na ten průmyslový věk, protože jsou tu ještě třeba šperky, že máme tu nějakou industrializaci, ale hnojivo. Ještě se tu furt jako dá, jo. O to nejde. Ale chtěl by to buď zdatnějšího soupeře, aby člověk trošku jako nějaká konkurence, protože jsem tady tým dlosti. To ještě tady toho jsem pomalu to. Kámoš, tady toho jsem zvazaloval 262. Ale série to byla fajn. Díky za vaši podporu, kterou jste přenesli přes toto. Kdybyste tam ještě udrželi tu sledovanost fakt velkou, kolem těch 300-400 zhlédnutí, tak ještě tu 11 natočím bezpečně. Ale to nechám teď volnost a počkám si, jak se to bude odvíjet. Díky a čauky u dalšího videa, hele.